We're going to have together tonight. Jsem velice nadšená to, o čem dnes večer budeme mluvit, co budeme studovat. I taught school for over 30 years. Učila jsem ve škole více jak 30 let. And in the beginning, in our psychology classes, which there were many, A na počátku tam byl určitý kurz, tam byla taková třída psychologie, učili jsme se psychologii. they told us the brain was like concrete. A oni nám řekli, že mozek je jako zeď, betonová zeď, beton. The older you became, the harder it got. Víte, čím jste starší, tím je to tvrdší a tím jde to hůř. And that was thought to be true then. A lidé si tehdy mysleli, že je to pravda. When I took biology in my pre-med classes, A když jsem studovala, když jsem měla vlastně biologii, they told us there were 48 chromosomes in the human body. tak nám řekli, že v lidském těle máme 48 chromozomů. We know now, because of more advanced equipment, A teď už máme větší vybavení a technologie lepší, tak víme, there are only 46. že jich je jenom 46. So old truths become obsolete. Takže ty staré pravdy už začínají být neplatné. I'm glad to know that we can keep learning up until Jesus comes. Zde jsem ráda, že se stále můžeme učit do té doby, než přijde Pán Ježíš. And there's so many new things to learn, we won't ever learn them all. A víte, je tolik věcí, které se můžeme učit, že stejně se je nenaučíme všechny. About 10 years ago, I spent one summer Asi před 10 lety jsem strávila jedno léto. studying all the new research on the brain. Jsem studovala všechny nové výzkumy o mozku. The brain had been a primary study of mine, of course, because of learning. Už jsem, that you have studied it before. Už jsem kdysi studovala o mozku, protože jsem... I had studied it more from the idea of the dysfunction of the brain. Více jsem to studovala z pohledu dysfunkce mozku. As in dyslexia and activity disorders. O různých poruchách chování. But this was a brand new thought made possible by new equipment. Ale tady už přišlo něco nového, nové pravdy nebo nové myšlenky díky lepšímu vybavení a technologii. Called the function MRI. Díky magnetické rezonanci. That could show the brain doing all kinds of things. A díky tomu vidíte, co všechno mozek může dělat. The scientists were thinking, oh, this is wonderful. Vědci si řekli, no to je úžasné. It shows how smart human beings are that we invented such a thing. Ukazuje nám to v podstatě, jak moudrý a chytrý může být člověk, protože jsme vymysleli MRI, protože vymysleli magnetickou rezonanci. But it showed me how great God is. Ale to mi ukazuje, jak velký je Pán Bůh. Because He created it in the first place, they're just finding out. On to už stvořil mnohem dřív, oni na to God knew. Pán Bůh to věděl. They found out 6,000 years later. Oni na to přišli po 6,000 letech. Pán Bůh to všechno znal. And what they discovered is that the brain is constantly learning. A to, na co přišli, je, že mozek se neustále učí. And because it is always learning, there is hope for those of us who may have had problems in our growing up years. A to je dobrá zpráva, tím, že mozek v podstatě se stále může učit, tak to může povzbudit ty, kteří třeba něco nevěděli nebo zanedbali v letech, kdy vyrůstali. In the Bible we find that God has told us that as we think in our hearts, so are we. V Biblii nám Pán Bůh říká, že tak, jak přemýšlíme ve svých srdcích, takový jsme. That sounded like pretty music at one time. To může znít jako hezká hudba. We didn't understand it. My jsme tomu nerozuměli.
We just accepted, the Bible said it, so that's okay. Když jsme It's to all right. přijali, je to tam napsané, tak je to tak v Biblii. But now we understand much more about the physiology of it. Ale nyní rozumíme mnohem více fyziologii toho verše. In the brain, until 10 years ago, they did not know that there was such a thing as a brain cell called a glia cell. Před 10 lety ještě nevěděli, že v mozku existují takzvané gliové buňky, glie. They had known about its existence, but they didn't know it was a live cell. Oni možná věděli, že třeba může existovat, ale nevěděli, že to je živá buňka. They thought it was connective tissue that held things together like glue. Oni si mysleli, že to je buňka, tkáňová buňka, která funguje jako lepidlo. So glia is another way of saying glue. Takže glie je v podstatě podobné slovo jako lepidlo. No. Neuroglue. Taková neurolepidlo. Now we know there are several different kinds of glia cells. A nyní víme, že existuje několik druhů těch gliových buněk. Each one with a different job, Každá má jinou funkci, but also with the possibility of becoming something ale else. také má tu schopnost, že se může stát něčím jiným. These little seeds Ty malé semínka can become either an oligodendrocyte, se můžou stát buď oligodendrocyty, or an astrocyte, anebo astrocyty. both with different jobs having to do with the protection of or the function of the nerve cell itself. They have the same function. Different functions Mají that různé they're working funkce. with the nerve cell. Každé z nich má jinou funkci, ale oni v podstatě spolupracují a chrání tu nervovou buňku. There's a beautiful verse in 2 Corinthians 3:18. V 2. Korinským 3. kapitole 18. verši je nádherný verš. Yes. Ale my všichni s otevřenou tváří hledíme jako do zrcadla a vidíme slávu Pána. Jsme změněni v ten stejný obraz, tu stejnou podobu od slávy k slávě. Tak jako duchem Božím. What does that mean? Co to znamená? Well, we know now that it means that whatever we concentrate on, we look at, we're studying, To znamená, my dnes víme, že to znamená, že na cokoliv se díváme, na cokoliv se soustředíme, čemukoliv se věnujeme a studujeme, that's what we become. to je to, čím se potom stáváme. That has very strong implications, both positively and negatively. A toto má velice silný dopad, ať už negativní nebo pozitivní. In fact, the very act of thinking or looking changes brain relationships. Víte, ve skutečnosti ten způsob, jak se na něco díváme, nebo na co se díváme a jak přemýšlíme, mění mozek, mění myšlení. A brain relationship that might have looked like this Vztah mozku, který vypadá třeba takto, suddenly becomes like this. se najednou stává takový. The ability of other cells to connect with it are changed too. Schopnost jiných buněk spojit se je také změněna. Because the nerve cell, Protože nervová buňka, neuron, which you see here, kterou tady vidíte, has connections with other nerve cells. má spojení s dalšími nervovými buňkami. The brain is in charge of everything we do. Víte, mozek má na starosti nebo řídí všechno, co děláme.
It is in charge of the circulatory system. Řídí krevní systém, krevní oběh. You have all had hydrotherapy here, right? Všichni tady máte vodoléčbu, že? Some kind. Nějaký druh vodoléčby. If you said to yourself, pokud pošlete do své buňky, do svých buněk, that's silly, what can water do? pokud si řeknete, pomyslíte si, to je hloupost, to nebude fungovat, That won't do anything. tak to nic neudělá. Hot water to the feet, making a headache go away. Cože? Ridiculous. Horká lázeň nohou a proti bolesti hlavy, no to je úplně směšné. And you know what? A víte co? For you it would not work. Pro vás, vám to nebude fungovat. Vám to nepomůže. Because your brain would shut down the circulatory system. Protože ten váš krevní oběh zastaví ten krevní oběh And refuse to let it do the flexing it needs to do. a odmítne udělat ty krevní stahy, které potřebuje. As we think about the implications of that, we can see how careful we need to be. A když přemýšlíme, jak to opravdu funguje, jaký to má vliv, tak musíme opravdu být opatrní With the things we see, na to, na co se díváme, with the things we listen to, na to, co posloucháme, with the things we eat. také věci, které jíme. Everything changes the brain. Všechno mění mozek. It is not just a static object, it is always changing. Víte, není to stabilní stav, pořád se to mění. The glial cell has many functions in the brain. Gliové buňky nebo glie mají mnoho funkcí v mozku. It protects the brain against disease. Chrání mozek před nemocemi. It repairs damaged brain tissue. A také napravuje poškozené mozkové tkáně. And because of the blood-brain barrier that protects the brain from the rest of the body, A kvůli krevním takovým ochranným funkcím, které chrání poranění mozku a poranění zbytku těla, then the rest of the immune system doesn't work in the brain. a je tam určité oddělení, takže imunitní systém, který funguje v těle, nemusí zrovna pracovat pro mozek. So your glial cells act as your immune system in the brain. Takže v podstatě ty gliové buňky nahrazují ty ochranné buňky, které jsou v těle. Jinými slovy, v krvi máte třeba bílé krvinky, které chrání před nemocemi, ale v mozku tu funkci zastupují ty gliové buňky. Isn't that marvelous? Není to úžasné? You just think, God made us like that in the beginning. A jen si pomyslete, Bůh nás takto stvořil na počátku. All these tiny little cells you couldn't even see without that fancy equipment. Víte, všechny tyto malé buňky nemůžete vidět bez dobrých nějakých pomocných zařízení. But from the beginning they were working all along. Ale od počátku oni už fungovali po celou dobu. It didn't matter if you didn't know their name, didn't know their existence, they still worked. Nezáleží na tom, pokud jste nevěděli, že existují, nebo jste nevěděli, jak se jmenují, oni pořád byli. There's a real lesson for that for us as Christians, isn't there? Víte, v tom je pro nás taková lekce, jako křesťany, že? Because we don't have to be in a position where other people see what we're doing. Víte, můžeme být ve stavu nebo v takové situaci, že ostatní lidé nevidí, co děláme. They may not know we exist. Ani nemusí vědět, že existujeme, že jsme. And yet we're a very functional part of the body. Ale jsme velice důležitou součástí těla. And we should be happy with what God has made us. A víte, měli bychom být šťastní za to, čím nás Pán Bůh stvořil. In the Bible it talks about people who are in the body, but they don't claim to be part of the body. They think, if I'm not the nose, then I'm not important. V Biblii je řečeno, že jsou typy lidí, kteří třeba říkají, no, jakože jsou součástí těla, jsou v těle, ale nejsou spokojení. Já jsem nos a nemůžu být něčím jiným.
If I'm the toe, I'm not important. A já jsem jenom prst u nohy a nejsem důležitý. Já jsem jenom nos, nejsem důležitý. We can keep on working. We're just as important as that glia cell. A můžeme si může nás to povzbudit a uvědomit si, že je to tak stejně důležité jako funkce těch gliových buněk. And every one of the gifts that God gave you are very necessary to the body. A každý dar, který vám Pán Bůh dal, tak je velice nutný pro vaše tělo a užitečný. We need to realize how valuable we are. Potřebujeme si uvědomit, jak jsme drahocenní pro Pána Boha, jakou velkou pro něj máme cenu. He made our brain so we could talk with him. On stvořil naše mozky tak, abychom s ním mohli rozmlouvat. So we could learn all the time more about him. Abychom stále více ho mohli poznávat a více se o něm dozvídat. Special brain. Jsou to speciální, zvláštní mozky. Through eternity it will keep growing. A oni budou růst po celou věčnost. It has no limitation. Nemá žádné omezení. And that's why it is important if we have suffered from depression or anxiety that we recognize our value. A proto je důležité, pokud trpíme třeba depresí nebo máme nějaké úzkosti, abychom si uvědomili svoji vlastní hodnotu. God made us because he needed us just like we are. Pán Bůh nás stvořil, protože nás potřeboval přesně takové, jací jsme. It's really interesting how these little glia seeds, the things that start the whole process, Je velice zajímavé, jak ty gliové semínka, které začínají celý ten proces, can divide and become an oligodendrocyte, it can become an astrocyte, it can become a neuron. Oni se můžou jakoby rozdělit a stát se oligodendrocyty, astrocyty, neurony. Unlimited. That's how we grow. Víte, je to neomezené a to je tak, jak my rosteme. That's how we're able to make these new connections and these new configurations. It doesn't just stay one thing. Je krásné, že v podstatě můžeme vytvářet nové spoje, nové informace, díky tomu, jak ty gliové buňky fungují. More of the functions of a glia cell. Další ještě funkce gliových buněk. It helps the brain to grow, to become more knowledgeable about things. Pomáhají mozku, aby rostl, aby poznával nové informace, nové spoje, nové věci. At the same time, it keeps everything functioning, the right amount of sodium, the right amount of potassium, the right amount of GABA, all of the different neurotransmitters are constantly being monitored by the glia cells. A ty gliobuňky v podstatě řídí všechny ty látky v těle, ať už to jsou látky GABA, ať už to je hladina sodíku, ať už to je hladina jakékoliv jiné chemické látky, tak udržují, aby byly v dobré hladině. And of course it is our information processing center. A je to také centrum našeho progress of the information processing center, the computer. Ano, takže jsou takovým naším počítačem a jsou zodpovědné za proces růstu informací a poznávacích. Except that unlike man-made computers, že v porovnání, když člověk stvořil počítače, which can only process what somebody puts in, kde funguje proces, když člověk jenom něco vloží, we respond to what God's saying to us, new thoughts. A my odpovídáme na to, co Pán Bůh stvořil, na nové myšlenky. The Holy Spirit reveals connections to us that are very hard for humans to understand. Duch svatý nám zjevuje určité myšlenky, které jsou pro člověka velmi těžce srozumitelné. It's amazing. Je to úžasné. You just think about it. You have this right up here. Jen si to uvědomme, máme to přímo tady. It's not meant to just be involved in small things. It's meant to think big thoughts. In the brain. The brain. Ten mozek nebyl stvořen a navržen tak, aby se jakoby zabýval malými věcmi, nějakými drobnostmi, ale i těmi většími, těmi rozsáhlými. It's important to do those small chores. Je také důležité dělat i ty malé věci.
keeping the floors clean, the windows bright and clean, čistit podlahu, vyčistit okna, cooking, vaření. very important, cooking. Vaření je velmi důležité. All these small things are important, but the brain was made for that and bigger thoughts, thinking thoughts that after God's thoughts. Víte, všechny tyto věci jsou důležité, ty malé, ale ten mozek byl navržen taky, abychom přemýšleli v vyšších sférách, abychom také mohli reagovat na ty boží myšlenky. In the beginning, Adam and Eve were made with God's light surrounding them, and they could look at this and they could see how it operated. Víte, na počátku, když Adam a Evu byli stvořeni, tak kolem nich oni byli obklopeni světlem a oni rozuměli, když se na něco podívali, tak viděli i co je uvnitř. We have to tear it apart to see how it operates. My to musíme celé jakoby rozebrat, abychom viděli, jak to funguje. We have to look in there and find little seeds. Musíme se podívat dovnitř a najít malá semínka. But our brain was made bigger than that. Ale náš mozek byl učiněn větší než tohleto. And the time will come that we'll be able to have that global type of learning again. A víte, přijde doba, kdy budeme mít schopnost zase takového globálního učení. But we can have a lot now if we believe that we can have it. We can have much more capacity than we are exercising now. A náš mozek má mnohem větší kapacitu, než jak ho využíváme nyní. Do you believe that? Věříte tomu? It's marvelous. It's the most exciting thing that could possibly be learned. Je to ta nejúžasnější věc, o jaké se člověk může učit. Mozek. Now, as we think about some of the symptoms that people exhibit during depression, remember that is a learned process. Pokud mluvíme o depresi a o těch symptomech, které člověk prožívá během deprese, tak si pamatujte, že člověk se stále může učit nové věci. There is a difference between depression and sadness. Víte, je rozdíl mezi depresí a smutkem. What do you think that might be? Co myslíte, co by to mohlo být? The difference, yeah? Co je tím rozdílem? Co činí depresi a co je smutkem? We've all been sad, haven't we? Všichni jsme byli smutní, že? Somebody we love gets sick. Někdo, koho máme rádi, milujeme, tak onemocní. We have a job and then we have to move. That's hard. Práci a musíme se přestěhovat, je to těžké. Terrible things happen in the world, that makes us sad. Ve světě se dějí hrozné věci, které nás činí smutnými. But we are resilient and our brain is usually resilient and it recovers from that kind of sadness. Ale náš mozek je adaptabilní a dokáže se vyrovnat s tím smutkem. Depression, on the other hand, lasts. A na druhou stranu deprese trvá. Sometimes weeks, Někdy sometimes týdny, months, někdy měsíce, perhaps even years. možná někdy i léta. And it has various forms that it takes. A má různé formy, různé projevy. A person may lose all interest in things that are going on around them. A člověk může ztratit zájem o všechno, co se děje kolem něj. Or on the other hand, they become very agitated and nervous and A na druhou stranu se můžou stát velice takový podráždění, takový příliš aktivní, nervózní. they have sleep disturbances very often. Velice často mají poruchy spánku. Usually insomnia. Většinou to je nespavost. Sometimes they may sleep a lot. A někdy zase na druhou stranu můžou spát příliš dlouho, hodně. It's interesting how depression can be at both ends of a spectrum. Víte, je zajímavé, že u deprese v projevech chování jsou různé takové z jedné strany na druhou. Z jedné strany jakoby něčeho příliš moc a něčeho příliš málo. It's the same way with one's weight.
To stejné je s váhou někoho. Some people with depression lose their appetite and they are not hungry. Někteří lidé u deprese ztratí chuť a necítí hlad. More often, people with depression eat and eat and eat. Častěji lidi s depresí jedí a jedí a jedí. And gain weight. A přiberou. Because the carbohydrates give you, because of the way they work in the body, a little lift. Protože ty karbohydráty, tak jak fungují v těle, tak lift your mood. Yes. Tak jakoby na chvílku nadzvednou vaši náladu. And while they may not recognize that, they feel it, and so they like the food. They feel the mood lift. Oni jakoby zvedají takový ten pocit pohody na náladu. One of the things that has been noted for years is that people with depression have a hard time learning. A co se během let zjistilo, že lidé s depresí mají těžkosti s učením se, s kognitivními schopnostmi. They're not able to concentrate for very long. Po dlouhou dobu se nemůžou na něco soustředit, koncentrovat. Sometimes they even forget things they knew. A někdy zapomenou na věci, které věděli. It very frequently causes them to feel they don't have value. Velice často se stává, že mají pocit, že nemají žádnou hodnotu. This feeling of not being valuable causes them to feel angry. A ten pocit, že se cítí, že nemají hodnotu, že jsou bezcenní, tak jim působí takovou zlost, cítí se zlí, naštvaní. Many don't want to admit they're angry. Mnoho lidí nechce přiznat ten vztek, tu zlost. It's almost easier to say I'm depressed than to say I'm angry. Je jednodušší říct, mám depresi, než že jsem naštvaný. Zlost. But they go together. Ale to jde spolu dohromady. Because we know that we were not made to be without value. We know we were made valuable. Protože my víme, že jsme nebyli stvořeni bez hodnoty. My máme tu hodnotu, tu cenu. And there is something in that mind that just won't accept this feeling of being worthless. A je něco, co působí, že nechceme přijmout to, že máme hodnotu. Radši přijmeme to, že nemáme žádnou cenu. And that's good, but we just have to focus in the right direction. It is good that we don't accept being without value. Even if we feel something before. It's good to not It is good to not accept it. Je dobré nepřijmout tady ty myšlenky, které nám říkají, že nemáme žádnou hodnotu. Because it gives the foundations for growth. The refusal to accept it helps you to be able to say, okay, I will learn to be different. A i když máte opačné pocity, ale pokud si uvědomíte, že tu hodnotu máte, i když to cítíte jinak, tak to vám pomůže, abyste rostli, aby ten mozek se rozvíjel a aby se měnil pohled. There are various reasons that happen in people's lives that can predispose them toward depression. A jsou různé události, které se dějí v lidských životech, které můžou být jakoby takovým předstupněm, nebo je to může vést k depresi. A very small percentage actually have damage in their genetic structure. A velice nízké procento lidí má poškození mozku, už to má jakoby geneticky dáno. Probably less than 10% of people have a genetic problem. Méně než 10% lidí má genetický problém. The rest of us, it's something we've learned. A 90% to je něco, what we have learned. Yes, it's called developmental. To je rozvojová, development of depression. The development of the person and the depression grows with those events. Aha. A potom v ostatních případech v podstatě ta deprese je výsledkem těch životních zkušeností, to, co člověk prožil. We can't do anything about the home that we grew up in. My nemůžeme ovlivnit domov, v kterém jsme vyrůstali, nebo to prostředí, v kterém jsme vyrůstali.
We can't change it. My to nemůžeme změnit. We can't change it if it's that tiny little percentage of genetics. Můžeme změnit to procento genetiky. There are some things that we can prevent. Jsou ale některé věci, kterými můžeme předejít. We know that girls that start their mens cycles early, like before 12, A víme, že děvčata, kterým začal menstruační cyklus velice brzo, ještě před 12. rokem, usually caused by a more high protein diet. Většinou je to způsobené pokrm nebo dietou, výživou, která je bohatá na bílkoviny. Are more likely to develop depression later. Mají větší sklon později rozvinout, aby se u nich rozvinula deprese. Along with other diseases. Zároveň s ostatními nemocemi. It's just a predisposition. It doesn't mean it will happen. Je to jenom takzvaná predispozice, sklon, ale to ještě neznamená, že ta deprese u nich musí nastat. That's what predisposition means is you have a leaning in that direction. Predispozice v podstatě znamená to, že máte jako v tom směru namířeno, nakloněno. But decisions can be made. Ale člověk může v životě činit rozhodnutí, that can straighten up that predisposition. Které ty predispozice, ten sklon, ten předpoklad k tomu může vyrovnat, změnit směr. Another thing, and it operates in many different ways. A v dalším případě, kdy může docházet k různým jakoby cestám, různým sklonům, is our body's circadian rhythm. Také je naše biologické fungování těla. Pravidelnost našeho těla. Biologické hodiny. It's our body clock. Biologické hodiny. How does that work? Jak to funguje? Can you think of any way that your body has a clock? Napadne vás něco, kde vlastně tělo funguje jako hodiny? The sleep, the food. Okay. Regularity is very important to prevent depression. Pravidelnost je velice důležitá pro prevenci, aby se vyhnuli depresi. We don't have to be rigid about it. Nemusíme jako to lámat přes koleno, že by člověk byl velice striktní přesně. But we do need to go to bed at about the same time every night. Ale potřebujeme chodit třeba večer jít spát každý den přibližně v tu stejnou dobu. Give or take 25 or 30 minutes. Možná s rozdílem třeba 25 minut, hodiny. The same thing with our food. To stejné s naším jídlem. We need to eat about the same time every meal time. Každou dobu jídla potřebujeme jíst, vždycky v těch intervalech, nebo v tu dobu, kdy je třeba, bychom pravidelně. There are various reasons for that, but one of them is that the digestive system is disturbed if we don't eat about the same time every day. Těch změn nebo těch problémů může být hodně, ale jeden z důležitých věcí pro trávicí systém je, že je narušen, nebo může to způsobit problémy, pokud nejíme v pravidelných časových obdobích, nebo v těch pravidelných intervalech. The digestive fluids, ty tekutiny, trávicí tekutiny, are produced at the time, at a certain time. Ty trávicí šťávy jsou vytvořeny vždycky v tu konkrétní dobu, stejnou dobu. If you don't eat then, they're gone by the time you eat. A pokud v tu dobu nejíte, tak v podstatě, když pak jíte později, tak oni už nejsou přítomní. Oni jakoby zmizí. Or if you eat before, an hour before you normally do. A nebo když jíte hodinu dřív, než normálně jíte, the fluids aren't there yet. Tak tam ty trávicí šťávy ještě nejsou přítomné. So you still don't digest your food. Takže zase špatně to jídlo budete trávit. So you're going around with partially digested food
improperly digested food. Takže může dojít k tomu, že ještě třeba nemáte strávené jídlo. And the stomach and the brain are very closely connected. A žaludek a mozek jsou spolu velice úzce propojené. And so if the stomach gets upset, the brain gets upset. A pokud je narušený žaludek, pokud je jakoby, podrážděný, tak máte podrážděný a narušený mozek. Irritated. Podrážděný. It's probably not new, but there's more of it today. Není to možná nic nového, ale více se o tom mluví. But they have discovered that when grandparents have to raise their grandchildren, they get depressed. Ale zjistilo se, že když prarodiče vychovávali své vnoučata, and who was the grandchildren, yeah? No. The grandparents. Tak ti prarodiče měli deprese. Why? Proč? Jak? Když prarodiče neboli babička s dědečkem vychovávali svá vnoučata. Tak ti prarodiče měli z té výchovy těch vnoučat deprese, nebo nechápu? No, že ti prarodiče měli depresi. Proč? Už odvykli od toho. Když je měli kdysi ty své děti, tak už byli nějak trénovaní na ty stavy a potom po dlouhé době. When they had their own children, they somehow managed it. But later on, when they were older, it was very hard for them to. Exactly, and that is ano, přesně. the reason. To je ten důvod. When you're young, you can jump rope with your children. Když jste mladí, tak můžete držet krok se svými dětmi. You can run faster than they can. Můžete běžet rychleji než oni. When you're a grandmother or a grandfather, you don't run faster than they do anymore. Ale když jste babičko nebo dědečkem, tak už nedokážete běžet rychleji než ty děti. You may not even have time to comb your hair. Možná už ani nebudete mít čas na to, abyste si učesali vlasy. Keeping up with those little ones. A když musíte pořád běhat za těmi maličkými. The Lord's plan was for younger parents to raise those children. Božím plánem bylo, aby mladší lidé vychovávali děti. Přesně. Of course, if that's what you have to do, the Lord can help you. Samozřejmě, pokud jste v situaci, že to musíte dělat, tak Pán Bůh vám pomůže. It depends on how you're looking at it. Důležité je, jak na to nahlížíte, jak se na to díváte. If you say, I've chosen to do this because it's necessary, Pokud si řeknete, já jsem se proto rozhodl, protože to je nutné, you feel more in control. tak cítíte více, že to máte pod kontrolou. It's a decision you've made, Je to rozhodnutí, které jste učinili, and so it's not as stressful for you. tak to pak pro vás není stresující. Being forced to do it is a little different. Ale když jste k tomu donucení, když to děláte z donucení, tak situace už je jiná. Of course, alcohol use and smoking affects the brain negatively. Samozřejmě alkohol a tabák negativně působí a ovlivňuje mozek. Not only are brain cells being destroyed by the alcohol use, but smoking interferes with circulation and blood oxygen levels. Ale nejenom, že tím, jak používáme alkohol, nebo tím, jak používá, tak jsou ničeny mozkové buňky, ale tabák zase působí na krevní oběh, že je zanesený. It's also true that as divorce has increased, divorce when parents je také dokázáno, že zvyšují se rozvody. and adolescents are living with one parent or the other, not both. A děti žijou buď s jedním rodičem nebo s druhým, ne s oběma najednou. The adolescents become much more depressed than when two parents are living together. A ti adolescenti, kteří žijou buď u jednoho nebo u druhého rodiče, mají sklon nebo mývají větší deprese než děti, které žijí s oběma rodiči. Of course, it can get bad enough that they get depressed if they're together. There's abuse involved. Samozřejmě může dojít také k depresi, pokud i když to dítě žije s oběma rodiči, ale je zneužíváno, tak to také vede k depresi.
There are about 100 million people who suffer from depression every year. Deprese postihuje více než 100 milionů lidí ročně. And these marvelous little workers that God has made, the glial cells, A ty úžasné malé buňky, které Pán Bůh stvořil, což jsou ty gliové buňky, help us to think differently about our lives. nám pomáhají myslet jinak v našich životech. It's not what happens to us. Není to to, co se nám v životě děje. It's how we react what's happening to us. Je to o tom, jak reagujeme na to, co se nám v životě stane. That can cause depression. Co může způsobit tu depresi. Je to jakoby pohled, jo, nastavení na to, co se nám v životě děje. We've been talking about the brain changing. Mluvili jsme o změně mozku. I want to talk about some of the things that change the brain. Já chci mluvit o některých věcech, které mění mozek. Media, Technologie, média, computers, počítače, cell phones, mobilní telefony, radios, rádia, television. televize. These are all affecting us. To všechno na nás působí. Some of it just through the electricity that's involved, Některé skrze elektriku, but more so because of what our eyes are seeing, our ears are hearing, and how that's being processed. a spíš ale v větším případě v to, jak působí na náš zrak nebo na náš sluch, to, na co se díváme a co posloucháme. One thing, we become more sedentary. A taky další věc, že jsme náš životní styl je více sedavý. You can go through villages where there are many children. Můžete projít vesnici, která má mnoho dětí, You don't see them. ale vy je nevidíte. Where are they? Kde jsou? When I was a little girl, they were outside playing. Když já jsem byla malým děvčetem, tak byli všude venku a hráli si. Imaginative games. A vymýšleli si hry. Climbing trees, Šplhali po stromech, jumping off sheds with umbrellas, houpali se na deštníci. things like that. No, tak nějak. Today, A dnes they're inside jsou uvnitř with their svými gadgets. robustky. No s těmi různými technickými vymoženostmi. And what happens is that the brain begins to die. Ale víte, děje se to, že mozek začíná umírat. If you don't use it, you lose it. Pokud ho nepoužíváte, tak ho ztracíte. The implications of this, of course, with depression is many times they don't feel like going outside. A v podstatě they are angry. They're staying inside instead of going outside. A oni místo, aby šli ven, tak zůstanou uvnitř. A to může působit pak pozdější sklon deprese. And they don't feel well, so they watch the television. A oni se necítí dobře a tak koukají na televizi. And the things on the television are affecting their thinking. A to, co vidí v té televizi, tak ovlivňuje jejich myšlení. That constant flicker. To neustále kmitání, nebo jo, ten neustále takové. You know those little flashing lights on the TV? Víte, jak z televize vychází takové to blikající, jo, střídající se světlo. That in just a few minutes puts you into a trance. Za několik minut vás to dostane do takové hypnozy, do transu. Then if you're watching something that is immoral, A pokud se díváte na něco, co je nemorální, you no longer think that's wrong. tak už si pak nemyslíte, no to je špatné. You're losing your ability to make a judgment call to decide between right and wrong. A ztrácíte schopnost jakoby úsudku, abyste rozeznali dobré od zlého. And the damage that is actually occurring to the brain can take several months to recover from. A to poškození mozku, ke kterému dochází, tak může trvat několik měsíců, než se uzdraví.
And how is it going to recover if you watch it tomorrow? A jak se tohle uzdraví, když zase se na to budete koukat zítra? It never recovers. Tak se nikdy neuzdraví, nikdy se ten mozek neuzdraví. That beautiful brain that was so capable Ten krásný mozek, který má takové schopnosti, just becomes kind of partly dead. tak v podstatě částečně je mrtvý. Another thing about television A další věc ohledně televize, that has recently been made known to us through the research nedávno nám výzkumy ukázali a zveřejnili, is they put electrodes on the mind and they've measured electrical activity. Když měřili elektroaktivitu, na mozek dali různé takové ty elektrody. They discovered that we participate in what's being shown on the television. Že my vlastně jakoby spolu účastníme se toho, máme účast na tom, co vidíme, že se děje v té televizi. We're not passive watchers as we have thought. Víte, jak jsme si mysleli, nejsme pasivními sledovateli. Instead, if we see someone committing murder, Z toho, když vidíme, že někdo někoho zabije, nebo vidíme, jak někdo někoho usmrcuje, we participate in the feelings of the brain shows the electrical activity of the person who would be that angry and actually committing the crime. Tak ty elektrody ukázaly, že když my se díváme na toho člověka, který někoho zabíjí, tak jakoby stáváme se, spolu cítíme you mean with the man who is killer. Tak jakoby máme vnímáme tak podobně jako ten člověk, který někoho zabíjí, který někoho usmrcuje. Tu zlost, kterou má on. Or if we're seeing someone being immoral, a nebo když vidíme, když se někdo chová nemorálně, the brain shows the same electrical activity as one who were participating in that kind of activity. Tak ty elektrody ukázaly, že v podstatě ten mozek reagoval tak, jako by ten člověk sám páchal tu nemorálnost. That's even more depressing. A to je ještě více depresivní. You don't feel right about it. You don't feel right. Necítíte se pak dobře. Internet addiction, I'm sure most of you have heard of it. Určitě většina z vás slyšela o závislosti na internetu. Actually changes the frontal lobe's ability to make good decisions. A ta internetová závislost ovlivňuje přední mozkový lalok, ten čelní lalok, který potom ztrácí schopnost dělat správná rozhodnutí. And other things. We don't have time to go through all that. A další věci nemáme teď čas tím vším procházet. The cell phone. Mobilní telefony. We need other people. Potřebujeme ostatní lidi. God made us social. Pán Bůh nás učinil sociálními bytostmi. He made an Eve for Adam. On stvořil pro Adama Evu. And he made us for each other. A on nás učinil jeden pro druhého. The cell phone interferes with all that. Ale mobilní telefony to jako narušují. You can see people sitting in a restaurant, all of them with cell phones, and they're not talking to each other. Vidíte lidi, jak sedí v restauraci a dělají něco se svými mobily, ale vůbec nemluví spolu. They're sitting at the same table. A přitom sedí u stejného stolu. Supposed to be friends. A měli by to být přátelé. Ale takže we want to get up and move. That's one of the things to do for depression. Jedna dobrá věc, která je proti depresi, je, že vstaneme a začneme se hýbat. It increases endorphins, which make us cheerful. A zvyšuje to tvorbu endorfínu, které nás činí více takovými radostnými. It increases norepinephrine, which is a natural pain reliever in case we have some aches and pains. A potom také stimuluje nebo zvyšuje norepinephrine, hormon, který vede, že se zlepšuje nálada. And it changes our mood. A také mění tu náladu. So, we need to have in our mind a picture of ourselves walking. Potřebujeme mít, we need to have a picture in our mind of us out there walking.
A potřebujeme mít obrázek, jakoby, abychom viděli sami sebe, když chodíme, jsme na té procházce. The hardest step is the first one. A nejhorší krok je ten první. Pushing yourself up from the chair and starting toward the door. Přinutit se k tomu, abyste vstali z té židle a šli směrem ke dveřím. After that, it's easy. A potom už je to jednoduché. Some of the other reasons that it's important is that it increases neural growth, these connections that the brain is making with other neurons. Další výhoda pohybu je, že to zvyšuje jakoby schopnost těch neuronů, aby vytvářely mezi sebou spoje. It reduces inflammation that causes disease A and také snižuje záněty, které můžou způsobovat bolesti hlavy. And it makes some new patterns that make us feel good. A vytváří nové takové spoje, které činí, že se cítíme dobře. One more thing that it does. A ještě jedna věc, the exercise. Exercise. Co ještě způsobuje pohyb? There's something about the depression itself that makes us think more about ourselves and not so much about other people. U deprese je taková jedna věc, která způsobuje, že člověk se více soustředí na sebe a vnímá věci kolem sebe a nevidí třeba druhé. All of these things that are going on make us not feel good. A všechny ty věci, které se dějí, tak způsobují, že se necítíme dobře. And if you don't feel well, then you tend to be thinking about that. A když se necítíte dobře, tak to vede k tomu, že o tom přemýšlíte. But if you get outside, there are other things to look at and to see. Ale když jdete ven, tak tam jsou různé věci, na které se můžete dívat a vidět. So you can learn the names of different flowers or Můžete se different trees naučit in your area. jména rostlinek nebo stromů ve vaší oblasti. And learning itself counters the depression. A samotné učení bojuje proti depresi. Some of us don't get the right kinds of brain food. A některé jakoby, látky, které potřebuje mozek a jsou v jídle. We know that serotonin is made in the brain and it helps us to sleep. It's a feel-good hormone. A víte, hormon serotonin je vytvářen v mozku a pomáhá nám to dobře spát a cítit se dobře. You can't eat it. You can't eat it. Nemůžete ho sníst. The brain makes it. Vytváří ho mozek. What you have to do is eat the right foods, and especially tryptophan-rich foods. Ale to, co vy můžete dělat, je jíst jídlo, a zvlášť které je bohaté na tryptofan, in order to produce your own. Aby your own serotonin. Aby se vám vytvářel ten serotonin. We don't eat enough omega-3 foods. Nejíme ani dost, měli bychom jíst jídla, která jsou bohatá na omega-3 mastné kyseliny. Some of your B vitamins, which are known as your nerve vitamins. A některé vitamíny skupiny B, které jsou takzvané jako ty nervové vitamíny pro nervy. We know that if we are eating flesh foods, that it blocks the ability of tryptophan to go to the brain to help make the serotonin. Pokud jíme jídla z živočišné říše, tak dochází k blokování, v podstatě bráníme k tomu, aby ten tryptofan působil v mozku, aby se v mozku mohl vytvořit serotonin. Jakoby blokuje to ten tryptofan, aby se tryptofan dostal do mozku. Aby se vytváří serotonin. There are foods that are rich, such as peas and walnuts. Jsou jídla, která jsou bohatá na ten tryptofan, to je hrášek, vlašské ořechy, almonds and sesame seeds, mandle, sezamové semínko, pumpkin seeds and tofu, tofu, dýňová semínka, for omega-3, English walnuts, flaxseed. A pro omega-3 bohaté na omega-3 mastné kyseliny jsou ty vlašské ořechy a lněné semínko. We've been used to eating flesh food. If we're going to stop, we have to eat something else. A pokud jsme jedli živočišné potraviny, tak we should stop. If we stop eating flesh foods, we'll have to eat something else. Když přestaneme jíst živočišné potraviny, tak musíme začít jíst něco jiného. And these are things that we add to our diet. A to jsou jídla, která můžeme jíst
Our fruits, our vegetables help us with our B vitamins. A naše ovoce a zelenina nám pomáhají našim vitamíny skupiny B. All of these nice seeds that are so tasty are also good for us. A také ty všechna semínka, oříšky, které jsou chutné, jsou pro nás velice užitečné. And vegetarians do have an advantage against depression. A vegetariáni mají výhodu proti depresi, because they eat the carbohydrates that give us a constant supply of glucose to the brain. a oni jedí ty uhlohydráty, které v podstatě způsobují, že pořád máme dostatek glukózy. And because you're getting all the antioxidants that are in those foods, it protects the nerves. A také zajišťují mnoho antioxidantů, které chrání nervové buňky. In fact, the research now tells us that vegetarians have only about half the amount of Alzheimer's disease that the rest of the population Výzkumy has. také ukazují, že vegetariáni mají poloviční výskyt Alzheimerovy nemoci než ostatní lidé. We also need to drink more water. A také potřebujeme pít více vody. What does that have to do with depression? A co to má společného s depresí? Well, if we're dehydrated, those little cells feel it. Když jsme dehydrováni, ty malé buňky to cítí. And studies have shown that those who drink less water are more likely to be depressed. A studie ukázaly, že ti lidé, kteří pijou méně vody, tak mají větší sklon depresi. Mají více deprese. And if we don't like the taste of water, A pokud nám nechutná chuť vody, we can put a little lemon in it, tak můžete do toho vložit trochu citronu make it better. a pak je to lepší. We'll learn. Cukr. Too much sugar can cause depression. Ale příliš mnoho cukru může způsobit depresi. If we drink caffeine instead, that's not good. A pokud místo toho pijeme kávu, tak to není dobré. It reduces blood flow to this area of our brain that helps us to feel good and make good decisions. Ono to vlastně blokuje krevní oběh, nebo zhoršuje to krevní oběh tady v té oblasti mozku, která způsobuje, že se cítíme dobře. And it interferes with that good quality of sleep that we need in order to not get depressed. A také to v podstatě narušuje spánek dobré kvality. And it affects many of the hormones that we need. A také to zasahuje mnoho hormonů, které potřebujeme. Sunlight is very, very important to people who are struggling with depression. Sluníčko je velmi, velmi důležité pro lidi, kteří bojují s depresí. The amount of sunlight we get is very important. Množství sluníčka, které dostaneme, je velmi důležité. If we all need to exercise, people with depression need more exercise. Už tak všichni potřebujeme cvičit a mít pohyb, ale lidé s depresí potřebují mít ještě více pohybu. They need more sunshine. Potřebují více sluníčka. The research shows that those who get less sun are more depressed. A studie ukazují, že ti, kteří jsou vystaveni méně slunci, tak mají více depresí. There's a real connection. A má to svoji spojitost, propojení. I know some of you probably think, you say the same thing about heart disease and diabetes and all these other things. Nutrition, exercise, water, sunlight, but it's true. Víte, někteří z vás si můžou pomyslet, no vy pořád říkáte ty stejné věci, co se týče, ať už to jsou srdeční onemocnění, rakovina, cukrovka, ať už je to i deprese, pořád ty stejné rady. God didn't make it a complicated plan on purpose. Ale víte, Pán Bůh nestvořil složitý ten jeho plán, on to měl svůj záměr. Whatever Satan throws at us, God has a plan. Čímkoliv nás napadne Satan nebo nás zeslabí nebo útočí na nás, tak Pán Bůh má plán. And it's the same plan, so we don't have to go try and find out what the new one is. A pořád je to ten stejný plán, takže my nemusíme hledat a zjišťovat, co jiného by to mohlo být. So let's get more sun. Takže vystavme se více slunci.
and sleep. A více spíme. Sleep is important. Spánek je důležitý. Research shows us that getting less than 6 hours a night or more than 9 hours a night both can cause depression. A studie ukazují, že pokud máme méně spánku než 6 hodin a naopak více spánku než 9 hodin, tak to může taky mít souvislost a může to způsobit depresi. In fact, the studies show us that those who don't sleep well are 40 times more likely to get depressed. 40. A studie ukazují, že lidé, kteří špatně spí, tak mají 40krát násobně větší náchylnost k depresi. God promises. Boží zaslíbení. Já to radši přečtu, jo? Takže Joel, 2. kapitola, když to někdo třeba najdete dřív než já. Joel, 2. kapitola, 25. verš. Tak, tu mám Joel 2.25. Tak vám nahradím, co po léta požírali kobylky a brouci, různá havěť a housenky, mé veliké vojsko, které jsem na vás posílal. A pak 2. Mojžíšova 15.6. Most important parts of this one are this. If we will listen, Když my budeme poslouchat, the Lord will heal us. Pán Bůh nás uzdraví. There's a condition. Existuje tam podmínka. Jestliže opravdu budeš poslouchat Hospodina, svého Boha, dělat, co je v jeho očích správné, naslouchat jeho přikázání a dbát na všechna jeho nařízení, nepostihnu tě žádnou nemoci, kterou jsem postihl Egypt, neboť já jsem Hospodin, já tě uzdravuji. So our part is to work the plan with Takže God's help. naší práci je spolupracovat s tím Božím plánem a Pán Bůh uzdravuje. So we cooperate with God. He gives us promises in the Bible. Our part is to believe they're true. My spolupracujeme s Pánem Bohem. Pán Bůh nám dává zaslíbení a naším úkolem je poslouchat to, co říká. Pravdu. Věřit tomu. The Bible tells us, believe in the Lord. Bible říká, věř Bohu. Trust in the Lord. Důvěřuj mu. Acknowledge Him. Uznej ho. When we do this, then He has the ability to work in our brain to make good connections instead of the dysfunctional ones we have now. A když to děláme, tak může způsobit, že v našem mozku dochází k dobrým propojením a k dobrým myšlenkám, než naopak. Sometimes it can be difficult to trust God. Někdy to může být náročné a důvěřovat Pánu Bohu. Těžké. We can't see Him. Nemůžeme ho vidět. We've had some relationships in our life that cause us to not trust. Někdy jsme v životě mohli mít nějaké vztahy, které, a kdy jsme třeba zklamaní a to nás vede k tomu, že nevěříme, nedůvěřujeme. So it's a step of faith that we have to take that says God means what He says. Takže to pro nás vyžaduje krok víry, abychom uvěřili tomu, že když Pán Bůh něco řekne, tak to i myslí. God can be trusted. Pánu Bohu můžeme důvěřovat. He does love me. He says so. On mě miluje, on to tak říká. He will never desert me. He says so. On mě nikdy neopustí, on to říká. Our part is to believe that. A naše částí je tomu věřit. It is an active choice that we make to believe that. Je to aktivní volba a výběr toho, když se rozhodneme důvěřovat mu. So we have to practice believing. Takže my musíme aplikovat to, že mu věříme. We read the promises in the Bible. Čteme různá zaslíbení v Biblii. We see what kind of character God has. Vidíme, jaký má Pán Bůh charakter. There are almost 4,000 promises in the Bible. 4,000. V Biblii je asi 4,000 zaslíbení. Something's going to fit you.
Něco vám určitě bude sedět, co bude pro vás pasovat. And you can think about that. A můžete o tom přemýšlet. And if negative thoughts come, and they will, A když přijdou negativní myšlenky, a oni přijdou, you can say that memory verse. můžete říct si ten verš, který si pamatujete, který jste se naučili nazpaměť. You can say, I believe that God is going to do me good. Já věřím tomu, že Pán Bůh může pro mě udělat dobré. And if that negative thought keeps coming back, A když ty negativní myšlenky pořád přichází a vrací se, then you can sing in your head. můžete si zpívat v hlavě, You can pray for everybody you know. můžete se modlit za všechny, které znáte. Eventually you'll go back to sleep. And it will come, Eventually you will go back to sleep if you've waked up. můžete pak zase usnout, když jste se třeba probudili. Or if it comes in the daytime, then you can sing aloud. A pokud se to stane během dne, tak můžete zpívat nahlas. The Lord does, of course, have some herbal things that we can take as well. Pán Bůh také stvořil určité bylinky, které můžeme brát. But the most important things are your choice to believe God and working the plan. Ale nejdůležitější věcí je, abyste vy spolupracovali s Pánem Bohem na tom jeho plánu a uvěřili mu, abyste mu věřili, spolupracovali s ním. Are there any questions? Máte někdo nějaké otázky? It's getting late. It's too late for questions. Je příliš pozdě na otázky. Se začíná. Shall we stand in that prayer? Postavíme se v modlitbě. Our Father, Náš Otče, thank you for loving us, děkujeme ti za to, že nás miluješ, for creating us with such value. We're more important than the biggest diamond. a děkujeme ti, že jsi nás stvořil, že máme svou cenu, že máme větší cenu než největší diamant. The streets of heaven are paved with gold. It's of no value in comparison with us. A cesty v nebi jsou pokryté zlatem, ale v porovnání s námi nemá to zlato žádnou hodnotu. And every one of us is that important to you. A každý z nás je pro tebe velmi důležitý. Help us to treat others as being that valuable. A pomoz nám taky jednat s druhými, že jsou opravdu, že mají velkou hodnotu. And the focus of being a blessing to others will be a blessing to us. A pomoz nám se soustředit také na to, abychom byli požehnáni pro druhé, a to bude pro nás velkým požehnáním. Now please give us a good night of rest so we will be refreshed. A prosím, dej nám dobrý odpočinek v noci, abychom mohli být tak občerstvení a odpočinutí. And able to learn even more tomorrow about your great creation. Abychom se mohli zítra více naučit o tvém krásném stvoření. In Jesus' name. Ve jménu Pana Ježíše. Amen. Amen. Good night. Dobrou noc.